Vlastně naše první. Ekologická. Všichni dobře poslouchejte, protože tam hodně moudra, že? Až jednou poznáš pravdu o tomhle velkým světě, jaký byl nenedávno a co se teď s ním děje. Až jednou poznáš tu lež, co věci povídají, říkají hlavně nápěř, ty to se usmívají. Po noci, kdy jsme si dali ještě jednou, jak to by. A teď to fakt rozjíbem, no? To je rychlejší. Thank you.
písničku s názvem Voják. Napsal jí jeden chudák, co jsem zrovna bojišti. A nám ho samozřejmě předal, aby jsme jim tam provázeli. No, je to zpívá. Písnička Vzorce pro život.
Petře Kabáty, Pivá Půra. Se připravit od Sabina. My nemůžeme zdržovat. Můžete! Nemůžeme zdržovat. Ještě jednu! Ještě jednu! Ještě jednu! Ale jak chcete? Jakože já jsem vlastně neslyšel. Tak co? Často já sám, na čem je spolu,
jinej má dres ten podivnej tvor. Jsou to píská, nebo je síla. Stejně zvládnem tenhle ten mač. Banán bráněj, on není zač. Je to síla, ta naše víra. Díky moc, teď už kapela Kocovina a pak se můžete těšit na Pešatu a samozřejmě utíkej.